Ahoj, zdravím vás z Hannoveru z Agritechniky ze stánku Krampe, který je mnohem modernější, větší a řekl bych i hezčí než posledně. A hlavně máme tu spoustu novinek, jako je třeba tady nový silážní vůz Radium, který už je plně vyroben v naší režii. A máme tu pro vás variantu s novým podvozkem. Poprvé live představujeme naši novou řadu Flexbody. Máme tu 3 modely a jsem si zcela jistý, že jsou to jedny z nejflexibilnějších návěsů na trhu. A tady je trošku pohled do budoucnosti řady Big Body. Zde je úplně nová generace Big Body 900 v předsériovém provedení, která má spoustu zajímavých technických vychytávek. Na více než 1100 metrech čtverečních máme pro vás 11 strojů a celý obchodní tým, naši technici jsou připraveni a těší se na vás. A pozor, vyčleňte si na nás dost času, najdete náš hale 4, stánek D43, jsme tu pro vás.